Temný stín provinění pronásledoval zoufalého rytíře. Bylo třeba utéci. Kam jinam měl zamířit než domů. Rodná tvrz už je blízko. Tady se nic nezměnilo, jako by odešel včera. Žena s dítětem v náručí vychází mu vstříc. Ano, její modlitby byly vyslyšeny. Vrátil se. Avšak nevrátil se sám. Jako černý stín jej provázela smrt.